37. ročníku závodu s distančním ploutkovém plavání Vánoční kilometr. Dovolte, abych v prvé řadě vás všechny přivítal po svátcích a přivítám tady pana starostu, jsem tady zahlédl, takže už je to posvěcené z nejvyšších míst. Tady jde hlavním pořadatel závodu, pan Milan Vojta, a jak už to všichni víte, ten, kdo se nejvíc stará, má nejvíc práce a tím pádem nejméně času. 10:34. Na 250 tady máme přihlášeno také početné startovní pole. Beckman František, Korpen Cyril, Bohun Roman, Polar Stenica, Bohun Galbavý Jan, Polar Stenica, Švec Roman Brodské, Rylčík Antonín, Nautilus Břeclav, Zuba Andrej, Fides Brno, Huťa Pavel, Nautilus Břeclav a Pullman Josef, Nautilus Břeclav. To jsou startovní listiny 100 a 250. Vidíme loď záchranné služby, která je nachystána v případě. Dámy a pánové, plavat nebude. Ale slyšíme mohu. Takže tady vidíme pomaličku přes to báno se nám tam musí dostat závodníci. Pro vaši informaci, 10 má Miloš Albrecht, ročník 1964, Nautilus Břeclav, 14 modrá, Vrtělka Jaroslav, ročník 87, Korpen Cyril, 1 Chudá Magdaléna, Hladové Medvědi Bratislava, 48 je první zahraniční účastník dnešního ročníku Georg Manov. Pardon, omlouvám se, že do toho vstupu Georg Manov se hlásí 1000 metrů, to ještě zjistí, pravděpodobně došlo k omylu. Takže Georg Manov by pravděpodobně měl plavat 1000 metrů, starter, Kareš na vědomí. A zeptej se, jestli tam je 48 červená. Není tam. Zítra pracuješ? Tak. Jirku Modrou Horňák má Břeclaví, 5 Judý Pokorný Břeclav, ročník 82. Soukal má 6, ročník 1985 Břeclav, Roman Pavkovič, 1974, Slovácký Veslařský Břeclav a 9 Holub Stanislav, ročník 56, Nautilus Břeclav. Takže tady vidíme, starter je nachystaný, časový taky. A víceméně takový první exibiční, ale hodně jsou natěšení, popravou odnošovat svoji první vánoční slovu. Vidíme, že bude odstartování, to startování je trošičku důležitější, ale tam byl hlavně hodně ze 6, vepředu Plaveš, Petr Soukal, Břeclaví, 5, Budou startovat tam? Pokorný Jiří a tady bude na cílovku. Mimo 250 tady na většinou plavou prsta, protože to je takové menší, méně namáhavé tempo, hlavně nikdo nese namáčet pod hlavu, protože hlava pod vodu v této ledové vodě nám to není moc dobře. Na 500 máme přihlášený Vojtou Steně, Korpen Cyril, Tichý Jan, Fides Brno, Tichý Mirek, Fides Brno, Solarník Josef, Nautilus Břeclav, Balóny Josef a nám Cyril. To jsou borci, kteří nám přijdou na 500. A na 250 máme František
Bergman, Korpes Zero, číslo 13. Ten nám ale oslavoval 250, mám takový dojem, že František Bergman vyleze ze stovky tady už je teple chalupy. 23 červenou, Bohun Roman, Polar Postenica, 25 Jan Švar Postenica, My tam tak volně jdeme. 31 Švet Roman Rodice, 32 Antonín Brejčeřík, Nautilus Zdeslav, Ale mě neprošvihní nás, jo? Andrej Štědrno, Tak to jo, no. Buďa Pavel, Nautilus Zdeslav, Zkus to, hele, jak bude startovat balón 500, jo, teďka. Tohle bych nechal. Tady je do Franta Bergman. Na tu 500. podíváme se, tam máme červené čepičky, modrá čepička, jak nám tady pod hlavou, tak vám řeknu vepředu 122 červená. Antonín Brejčeřík vepředu, za ním Josef Polman, číslo 50. František Bergman, třetí momentálně v pořadí. Takže to už vám řeknu tady, ať to máme. Jasně, tady prsta na prsta, hlavu, číslem 32. Antonín Brejčeřík, Nautilus Zdeslav a číslem 50. Josef Kulman, Nautilus Zdeslav, takže klubové závody, prsta na prsta, kilová. Oni se rozhodne, kdo z nich bude lepší, ale myslím si, že jim o to, kdo dneska je lepší, zase tak extra nejde. Takže přijde až u malého plotu, kde paní rozhodčí si píše u malého plotu, si píše výsledky a vaše dosažené časy. Číslo 20. Tam už tam je to paní rozhodčí, zapracují čas a zapracují výsledky, aby bylo co vyhlašovat na poledne, na společném zasedání jiných chlapců. Jo, no, že ano, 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 ano. A je to... Hele, už plavo, no teda půjdeme pomaličku a oni budou plavat kolem nás, jo? Vidíš, jak plavou? Ježiš, ten si zase namáčí tu hlavu, vidíš? Ten první. No. Tam je jeden červený, má. Vidíš jednu červenou čepičku? No. To je pan doktor tam, víš? Na tom člunu. Je pan doktor, aby je zachránil, kdyby se topili, víš? Jako letos ten mrtvý, tak jak třeba on nezemřela tam do té vody ledu. Tak a jdeme pomaličku. Má oči. Budeme se podívat, jak vylezou z té vody, jak jsou zmrzlí, jo? Vidíme, jak tam
Josef Solařík zatím uzavírá tady toto plavecké pole vepředu. Vidím, že borci zrychlují, nevím, jestli jim jde o vítězství, nebo jestli už chtějí být rozrychlostní venku. Vidět je úhol s turbestrou číslo 15, Marta Čepičce, by měl mít 15, tam byla, takže tedy vepředu, tam ta druhá voda Čepička. Takže Zdeněk je úhol, to je jeden z těch borců, který se připravuje. A Josef Pavlov nám chybí na startu pětistovku. Já bych poprosím lodní záchrannou službu, jeďte na start na 750 metrů, máme tam 3 borce, který poplavou 750 metrů. Záchranáři z Mošovských jezer jedou na start šifrovat trojici plavců, který poplavou ze vzdálenosti 750 metrů. Pojďme tam blíž. Josef Makaj, ledový starter, stihl všechno, to znamená přijít do cíle a s plavcema vyjednávat. Tady vidíme, že už těžká kavalerie, neoprénu, velký ploutví a šnorchl nastupuje do lodě Svatopluk a sám lodí doprava a pojedou na start. Takže jsme připraveni na 750 metrech, jsou tam 3 závodníci. Maka Josef, Váně Honza, mistr republiky a Michal Muka z TJ Hana Prostějov. Váně z Brno. Start, bylo startováno 750 metrů, zimní plavci. Takže to pánové a dámy, stopněte, jak dlouho plavou, 2 stupně, 2,5 stupně studené v řece Dyji, dálkoví plavci ze vzdálenosti 750 metrů.
1. Slyšíme se dobře. Já jsem chtěl jenom doplnit mého spolukomentátora Frantu Pavkoviče. Jeden z nejstarších účastníků, 47. ročník, který teď plave vzdálenost 750 metrů, je doktor Josef Makaj. Plave jeho domácí oddělovat slušnosti Ladové Medvědě Bratislava. Ten plave v současné době také v českém poháru zimního plavání za Fides Brno. Je od něho velice pěkné, že dá přednost Břeclavi, nejel ani do Prahy, kde se dneska plave memoriál Alfreda Nikodéma. Podle posledních zpráv je tam asi 250 přihlášených účastníků. Je dál přednost Slavy, němu se tady velice líbí, neplave taky závod v Pěšťanech, který se koná dneska, to znamená ve stejném datumu, takže pan doktor Makaj neplave na Slovensku, neplave v Praze, ale radši přijel do Břeclavy. Byl tady před týdnem, plaval zimní plavání z Česka do Rakouska, kde je Schengen, tam se hodnotilo prakticky na pořadí, nebo byla to spíš taková manifestační akce, tam se taky zúčastnil a musím udělat reklamu. Pan doktor Josef Makaj je otcem Zoltána Makaje, který jako první Slovák překonal kanál La Manche, to znamená Doverskou úžinu, nebo jak to řekne, mezi Doverem a Calais. Takže je to otec prvního slovenského podpořitele kanálu La Manche. A ještě jsem chtěl dopovědět. Další dva, kteří plavou 150 metrů, tak jsou za Honzou Váněm poměrně dost vzadu, je to minimálně 100 metrů. Jeden se tam zkouší taky vyhecovat, taky plave kraula, ale opravdu náskok Honzy Váněho je famózní. Říkám, plave silově, já jsem úplně nadšený, překvapený, je to krása. Ten na tom druhém místě, ten už nám přešel na plavecký styl prsa a zase to zkouší na kraula, to znamená, je asi unavený a Honza Váně je tady na prvním místě, můžeme ho vidět, když se blíží ke žlutým bojkám, ale jak se nesplete, ty žluté bojky jsou zde vytyčené pro hlavní závod na 1000 metrů. Takže Honzo ještě na ten flos 80 metrů, ještě plav Honzo. Tak výborně, zvládl to, taky si myslel, že už je v cíli. Ono to bohužel mate, ale musíme to řešit takovýmto způsobem, že bojky jsou vytyčeny pro kilometrovníky a zimní plavci plavou skutečně jenom do pomyslné čáry, kterou tvoří ten flos, na kterém stojí teď vodní záchranná služba.